Lze dosáhnout příjemnějšího vnitřního prostředí v rodinném domě větráním s rekuperací? Jak složité je takové větrání navrhnout, zrealizovat a provozovat? Dosáhne se i úspor energie, tedy peněz? Na to vše vám odpovíme v následujícím videu. Točili jsme systémy větrání s rekuperací CENDR ve dřevostavbách rodinných domů Lucern. Naše firma se zabývá 2x4 systémem, to znamená stavenční montáží stavíme domy teda přímo na pozemku klienta, kde přivezeme dům v rozloženém stavu a pomocí tesařů dáváme dokupy hlavní konstrukční část. Ta je tvořena takzvaným lehkým dřevěným skeletem, kterým se ještě před jeho zakrytím v místě budoucího podhledu rozvádí potrubí větracího systému. Pro ty domy je nejlepší takzvaný paprskový systém, kdy my z větrací jednotky jdeme do akustických pomičů rozdělovačů a z nich pak větvíme do těch inkluzivních místností uh, ty trasy s tím, že máme jistotu, že přes ty rozvody vzduchu nedochází k nějakým akustickým přeslepkům, že jsme schopni opravdu precizně nastavit ty průtoky na těch koncových elementech. A proto my z těch rozdělačů jdeme flexibilníma plastovými trubkama. Nejoptimálnější z hlediska komfortu, z hlediska i designu, i z hlediska akustiky je ustění pomocí talířových ventilů ze stropu. A pak se samozřejmě prostě nabízí nejlepší trasování nad sádrkartelným podvodem, kde my těma trubkama bez toho, že by byly viditelný, krásně projdeme a projdeme krým pohled a vyhustíme tariřmu Ventilova center, který jsou jednak pěkný, jednak tichý, jednak se dají perfektně nastavit. Domy, které vidíte v tomto videu, mají podobný koncept: tedy hlavní obytný prostor, dva dětské pokoje, ložnice rodičů a případně pracovna. Běžná obsazenost může být tedy 4 až 6 osob. Ve výsledku můžeme říct, že ten nominální výkon, který chceme vykrývat, je cirka nějakých 200-250 kubíků za hodinu a pak je vhodná větrací jednotka s výkonem 350 kubíků max. A jedna z těch větrací jednotek je ta, kterou tady vidíme, naše Q Comfort Q350. my tady máme opravdu větrací jednotku, která má v sobě jednak teplotní, jednak vlhkostní, jednak tlakový čidla, která si optimalizuje provoz. Ventilátoru přívodního, ventilátoru odvodního, dokáže sbírat informace o tom, jak jsou zanesený filtry, jak se mění tlakový ztráty, nastavuje podle toho výkon ventilátoru tak, abychom pokud že to je požadováno, dokázali zajistit rovnotlaký provoz. Znamená opravdu, aby se maximálně no, ten objem vzduchu, který přivádíme, s tím objem vzduchu, který uvádíme, a to i ve chvíli, kdy se ty tlakový ztráty průběžně mění. Ať to je náporem větru na fasádu, ať to je zanášením filtrů, ať to je kondenzací ve výměníku. Vedle zmíněných čidel lze větrání řídit i s pomocí čidel oxidu uhličitého umístěných ve vhodně zvolených referenčních místnostech. Koncentrace CO2 v obytných prostorech je nejdůležitějším parametrem kvality vnitřního prostředí hladina toho CO2 je neustále stejná. To znamená, že 1500 ppm už je špatně, zatímco s rekuperací se nad 1000 dostanete opravdu zcela výjimečně, i když tam máte obrovskou náštěvu v jedné místnosti, na což vlastně obyčejný dům bez rekuperace není vůbec připraven. Větrací jednotka Comfo rq Q350 si umí poradit i s případným přehříváním interiéru, a to použitím takzvaného bypassu ale nemá bypass zavřeno otevřeno, ona má modulační. Ona si měří teplotu vzduchu, kterou máme v interiéru, teplotu vzduchu, kterou máme v exteriéru a dokáže reagovat úpravou účinnosti zpětního získávání tepla nastavením modulačním toho bypassu na to, jestli ten interiér se přehřívá a my v domech, který mají opravdu velice nízkou tepelnou ztrátu, se potkáváme často s tím, že ten interiér je přehrátý i ve chvíli, kdy venku mrzne. Je to o tom, že se peče husa nebo přišla návštěva a etracion KQ na to dokáže zareagovat a v podstatě přivádí ten vzduch trochu studenější, abychom dokázali ten interiér dostat do toho komfortního stavu, tak jak se ten uživatel přeje. Kromě toho lze za jednotku osadit také výměník vzduch voda Komfopost a s pomocí tepelného čerpadla které kromě toho zajišťuje přípravu teplé vody a vytápění, dochlazovat a případně i dohřívat přiváděný vzduch, pokud je to potřeba. Uživatelé větrání s rekuperací mají vnímat výhradně komfort. Ty lidi musí vědět, že prostě investovali ty peníze do toho větracího systému správně a že ta zpětná vazba je správně. Ale po stránce těch nepříznivých věcí určitě nesmí být ten větrací systém při svým provozu hlučný. My nesmíme toho uživatele vystavit nějakému pocitu proudění vzduchu. Vedle trvalého zajištění čerstvého vzduchu po celý rok se větrání s rekuperací díky zpětnému využívání tepla z odpadního vzduchu podílí na snížení energetické náročnosti domu. To propojení tepelného čerpadla z rekuperací nám snížilo tu spotřebu elektrické energie na polovinu. Takže je lepší určitě mít rekuperaci než větší zateplení. Tam opravdu těch výsledků nedokážete dosáhnout takových, jako když tam dáte prostě tu rekuperaci. To efektivní řízení větrání má neskutečný vliv právě na tu energetickou náročnost budovy. A víte, jak se větrací systém s rekuperací center v rodinném domě reguluje a uvádí do provozu? Koukněte se na naše předchozí video. V dalších videích pak můžete vidět instalaci větrání s rekuperací Cender při rekonstrukcích bytů. Odkazy na videa vidíte právě teď a naleznete je také v popisku pod tímto videem.